Takže já děkuji jihlavskému primátorovi za slavnostní křest knihy o králi Jiřím z Poděbrad a díky tomu se určitě dostaneme, nebo ten křest, protože to probíhá v 18 městech České republiky, se dostane do české knihy rekordů. Já vám stále přeji hezké odpoledne, protože kulturní program tady po úpravě pódia bude pochopitelně pokračovat, takže klidně s námi zůstávejte a my se těšíme už za chvíli na Základní uměleckou školu Jihlava. Já jsem nic nebyl. Nečekal jsem.